Milí přátelé, dovolte mi, abych vás přivítala u vysílání televize Cesty k sobě a dnes jsem nesmírně šťastná, že nám mohu představit pro mě vzácného hosta, věřím, že i pro vás, ruského léčitele, pana Lazáreva, kterého mnozí z vás znáte díky jeho knihám Diagnostika karmy 1, 2, 3, 4. Je to mnoho let, co kniha vyšla, takřka 20 let už to bude a myslím, že ovlivnila mnoho lidí u nás, ale nejenom v naší republice. A tak samozřejmě mé dotazy budou směřovat i na to, jak moc se otázky a odpovědi v této knize proměnily dobou. Tak mi dovolte, abych tady přivítala pana Lazáreva. Zdravstvujte. Zdravstvujte. Pane Lazáreve, vy jste přijel, protože budete vést semináře pro návštěvníky vašich kurzů. O čem ty semináře budou tentokrát? Сергей Николаевич, вы приехали для того, чтобы провести семинары, и я хотела бы узнать, о чем пойдет речь в ходе этих семинаров. Вы могли бы рассказать поподробнее? Последние несколько лет я касаюсь темы маяков. Если у человека нет понимания, куда идти, или он видит ложный маяк, то этот человек всегда заблудится, и у него всегда будут проблемы. Так вот, современная цивилизация идет по ложным маякам. Она не видит пути, куда идти, и она неверно избрала направление. Поэтому существование нынешней цивилизации – это вопрос. Během několika posledních let se zabývám tématem majáků, takzvaných majáků. A já si myslím, že se lidstvo zvolilo ty majáky špatně. To znamená, že pokud si ten maják nezvolí dobře, tak se bude ploudit a dostane se tam, kam v podstatě nechce. A domnívám se, že současná civilizace jde špatným směrem, na ty majáky nevidí a domnívám se, že to může vést k její záhubě. То есть вопросы, на которые не может ответить наука. Вопрос, на который не может ответить религия. Это вопросы кардинальные, необходимые для любого человека и любой цивилизации. Кто мы такие, откуда пришли, куда идем. Что такое человек? Что такое чувство? Что такое мысль? Как появляется болезнь? Как ее можно вылечить? Почему умирает западная цивилизация? Почему умирает современная религия? Почему есть все признаки заката и гибели нынешней цивилизации? Как можно спастись? Что можно изменить? Вот эти вот темы я хочу осветить на завтрашнем семинаре. Současná věda a náboženství si klade několik otázek a bohužel zatím nenalézá odpovědi na tyto otázky. Tyto otázky jsou docela základní. Kdo jsme, odkud jsme přišli, kam směřujeme, co je člověk, co jsou pocity, co je mysl, proč vznikají nemoci, jak se z těch nemocí dá vyléčit, proč skomírá západní civilizace, proč je současné náboženství v natolik špatném stavu, vlastně jak se dá z té situace dostat a v čem spočívá ta spása. Takže všech těchto otázek se během svého semináře určitě dotknu. Na tyto otázky, ale které jste teď zmínil, jste už odpovídal a psal jste o nich ve svých knihách Diagnostika karmy. Ta kniha byla napsána takřka před 20 lety a vnímáte, že za těch 20 let se společnost odebrala nebo ubírá lepším směrem? Ve své knize píšete, že jsme na, rozcestí v době, kdy buď to se poženeme do záhuby, anebo naopak vyjdeme vstříc světlu, vstříc cestě, jak najít ten správný smysl života. Многие из этих вопросов вы уже освещали в своих книгах «Диагностика кармы», которые были написаны 20 лет назад. И как вы считаете, за последние 20 лет человечество вступило на более светлый путь, нежели тот, о котором говорилось в ваших книгах? Потому что, насколько я помню, там вы говорили, что человечество как раз находится на перепутье и либо пойдет по пути
погибели, либо же обратиться к свету и выберет более светлый путь. Так что же изменилось за последние 20 лет? Мир диалектичен. Не бывает только процессов умирания. Всегда параллельно идут процессы возрождения. Когда 20 лет назад я говорил о том, что цивилизация умирает, о том, что после 2000 года начнутся серьезные проблемы, рывок будет в 2008, а с 2012 начнутся серьезные, так сказать, планетарные проблемы, в это мало кто верил. Что сейчас можно сказать? Тенденция умирания стала очень мощной. Распад семей, появление больных детей, упадок нравственности. За каких-то 10-15 лет это просто невероятно увеличилось. Одновременно желание выжить, понимание того, что культ денег – это смерть, тоже усиливается, и люди пытаются объединиться и найти выход. Поэтому что изменилось? Резко усилились тенденции гибели, и усилилось желание выжить и поиск выхода из этого положения. Поэтому все то, о чем я говорил, идет так же, но с ускорением и значительным усилением. Musím říci, že svět má dialektickou povahu a umírání nemůže existovat jenom samostatně, že vždycky je doprovázeno určitým procesem obnovení. Takže tyhle dva procesy probíhají vždycky zároveň. Ve svých knihách jsem upozorňoval na to, že v roce 2000 dojde k velkým problémům, což se taky stalo, že v roce 2008 bude určitý velký krok dopředu a v roce 2012 se planeta bude potýkat s obrovskými problémy. Co se týče současné doby, tak musím říci, že ta tendence takzvaného umírání je velice zřejmá a patrná. Vidíme, že se rozpadají rodiny, že upadá mravnost, zase pánuje určitý, jak si ty peníze se vnímají jako svý mamon, dá se říci, a víme, že kult peněz vede k smrti. A to všechno vede k tomu, že se lidé spojují, že vytváří určité spolky, ucelené jednotky a hledají cestu ven z této situace. To znamená, že probíhají dva paralelní procesy, že nabírá na síle to umírání a zároveň lidé hledají to, kvůli čemu je jaksi má cenu žít dál a hledají cestu ven. A všechno se to samozřejmě zrychluje a stává se více a více intenzivní, takže já si myslím, to je právě to, co se během posledních 20 let změnilo razantně. Jestli говорить о серьезной проблеме, то самое опасное – это отсутствие маяков. Как это ни странно, на сегодняшний день ученые, мыслители не имеют ни одной модели, каким должно быть общество. Было всего две модели. Социализм, который умер, и капитализм, который умирает. И капитализм, который смертельно опасен для существования нынешнего человечества. Говорят о каких-то новых моделях, но их нет. А когда нет моделей, тогда начинается хаос. А там, где хаос, там будет всегда судорога в виде фашизма. Как это ни печально, современная цивилизация по своему мироустройству на всех парах идет к тому общественному строю, который будет гораздо хуже фашизма и все признаки этого налицо. Pokud bych mluvil o tom nejvážnějším problému, tak domnívám se, že to je právě absence těch majáků, o nichž jsem mluvil na začátku. A v současné době věci nemají žádný životaschopný model společnosti, který by mohli aplikovat v současné době. Víme, že jsme prošli
dvěma modely společnosti, což je socialismus, který se zhroutil, a kapitalismus, který právě tímto procesem prochází, že se postupně rozpadá a v podstatě vede to lidstvo k postupnému umírání a rozkladu. Ale nový model bohužel vytvořen nebyl. A pokud ten model neexistuje, lidstvo musí skončit v chaosu. Většinou ten chaos vede k takzvaným společenským křečím, které se vyústí v fašismus. Je to velice smutné, ale musím konstatovat, že se lidstvo skutečně řítí k ještě horšímu modelu než fašismus, a všechny příznaky tomu nasvědčují. Uf. Když poslouchám takováto slova a zároveň vnímám vaši krásnou dceru a vaši nádhernou rodinu, tak předpokládám, že i vy byste si přál, aby ta společnost šla směrem, který spěje k hezkým zítřkům, aby taky naše děti byly ve společnosti, která se bude rozvíjet v krásném duchu a v duchu možná božím. Abychom nebyli až takhle hluboce smutní nebo ve smutku v té budoucnosti. Lze jako jednotlivec ovlivnit budoucnost, nejenom naši soukromou, ale i světovou. Já vnímatelně učení vyslušala vaše slova, они достаточно серьезны, и я параллельно обращаю внимание на вашу прекрасную семью, прекрасную дочь, и я могу себе представить, что, конечно, вы бы хотели, чтобы наше молодое поколение, наши дети, чтобы они жили в прекрасном будущем, чтобы они прочувствовали все эти прекрасные моменты, которые готовят им светлый путь. И я бы не хотела, чтобы мы сейчас полностью предавались этим достаточно черным сценариям, которые здесь прозвучали. И у меня назрел соответствующий вопрос. Как вы считаете, может ли один отдельный человек изменить будущее, причем не только свое собственное, но и будущее этой планеты, этого мира? На внешнем уровне мы различны. И на внешнем уровне три человека или пять всегда будет сильнее одного. И он с ними не справится. На тонком плане мы все едины. Мы не физические тела, мы как бы общее поле. Поэтому на тонком плане, если появляется идея, то это один человек, создающий такую идею, может перевесить миллионы и миллиарды людей. Все зависит от глубины и масштаба этой идеи. Поэтому, когда мы говорим о таком понятии, как душа, любовь, истина, то здесь один человек может спасти не только всю планету, всю цивилизацию, но и другие галактики в том числе. Мы даже не представляем масштабы, которыми, скажем так, оперирует Вселенная. Покуда мы говорим о внешней уровне, všichni jsme odlišní, všichni lidé jsou odlišní, a tady funguje základní matematická pravidla, že tři nebo pět lidí jsou vždycky silnější než jeden jedinec. Ale pokud se přemístíme na ty jemné plány, jsme tam všichni naprosto jednotní, existuje společné pole, a jakákoliv myšlenka, která byla vytvořena v tom jemném plánu, může přivážet myšlenky milionů nebo dokonce miliard lidí. Záleží samozřejmě na hloubce a rozsahu té myšlenky. A pokud je ta myšlenka inspirována nějakou duševní pohnutkou, láskou a hledáním pravdy, jeden člověk může spasit nejen jednu civilizaci na jedné planetě, ale zároveň jaksi jeho skutky se můžou dotknout jiných galaxií, jiných systémů, jiných planet a tak dále. Takže my nikdy nevíme vlastně o tom měřítku, které Bůh používá vůči lidem. Netušíme, v jakém rozsahu se všechno koná. V Větchom zavěti skazané, jestli v городе bude 10 světých, to город může být spasen. Kto takový světoj? Святой – это как раз тот, у кого душа чистая на тонких планах. И там, где один может перевесить миллионы.
Ve starém zákoně se mluví o tom, že 10 světců může zachránit celé město. A kdo je ten světec? Světec je ten, který má čistou duši v jemném plánu. A to znamená, že může ovlivnit neskutečný počet lidí. Сегодняшний день – это наше тело. Завтрашний день – это наше сознание. Послезавтрашний день – это наша душа. Когда событие произошло, его невозможно изменить, повернуть все вспять. Когда оно происходит, им как-то можно управлять, но тяжело. Когда оно только начинается, то есть идет из завтрашнего дня, им легко управлять. А тем, что произойдет через месяц, зная, что оно произойдет, управлять очень легко. Так вот, чем чище наша душа, тем легче нам очищать, изменять свое будущее и спасать и себя, и других. Kdybych to vzal z pojetí času, vnímám to tak, že dnešek je naším tělem, zítřek je naším vědomím a pozítřej symbolizuje naši duši. To znamená, že když se skutek stal v minulosti, nemůžeme ho vůbec ovlivnit. Pokud se to děje teď, můžeme na to nějak zapůsobit, určitým způsobem to ovlivnit a změnit. Pokud se něco odehraje zítra, dá se to docela snadno napravit, třeba nějak usměrnit. A pokud se to stane za měsíc, tak je to velice jednoduché. Čím má člověk čistší duši, tím víc se může změnit sám a tím víc může ovlivnit tu změnu v celé společnosti. Co může člověk udělat pro to, aby jeho duše byla čistá? Co člověk může dělat pro to, aby očistit svou duši? Od 20 let jsem tím zajímal. Zabýval jsem se tím 20 let. И я понял, что, сказать, одни из главных кардинальных средств очищения души – это соблюдение заповедей и любовь к душе. Я не только это понял, но и доказал. Но, к сожалению, современная наука отказывается понимать, признавать, что душа есть, что душа первична, что если душа умирает, тело не спасти. И поэтому, что мы видим сегодня? Все видят, что гибнет планета и подходит срок гибели цивилизации. Но все думают только чисто о механических, физических аспектах. Деньги, экономика, в лучшем случае какие-то политические проекты. Никто не говорит о будущем. Стратегическое мышление отсутствует напрочь. А это один из признаков возможной гибели цивилизации. Когда человек думает только о своем теле, он обречен. Об этом говорил Иисус Христос. Myslím si, že nejzákladnějšími nástroji je dodržování přikázání, božích přikázání a tím druhým nástrojem je duševní láska. Nejen, že jsem to pochopil, ale zároveň jsem to jaksi prokázal v průběhu svého výzkumu, v průběhu aplikace svých poznatků. Ale bohužel současná věda, moderní věda neuznává existenci duše a jaksi neuznává, že pokud duše přestane existovat, že tím se tělo nezachrání. Víme všichni, že v dnešní době jsme svědky jakési zkázy této planety, je skutečně v úpadku a bohužel lidé řeší pouze výhradně peněžní problémy, ekonomické problémy. Někteří se věnují politice, ale těch není dost a nikdo nemyslí na budoucnost tak, jak by měl a bohužel neřeší strategické otázky. Domnívám se, že lidstvo musí pochopit, že nestačí jenom zachraňovat tělo, že pokud se člověk takhle bude chovat, je odsouzen k neúspěchu. A to není moje myšlenka, to ještě řekl Ježíš Kristus. Co my vidíme z nynější západní civilizace? Bytová kultura roste. Člověk stane se akurátněji, věžlivý, vnímatelný, on ulubuje se, on soblídá hygienu. Все прекрасно. То есть мораль развивается. Мораль – это внешнее поведение человека. Нравственность деградирует. То есть любовь из души уходит, семьи распадаются, любовь к детям исчезает, человек перестает любить себя в том числе. То есть мы видим мощную деградацию души
Внутренний распад при внешнем благополучии, при внешнем расцвете. Как ни странно, эти же процессы описаны в Библии. Христос говорил священникам, вы соблюдаете правила, вы ходите в храмы, вы поститесь, но в душе вашей нет любви. И после этого Израиль погиб. И тот же сценарий разворачивается сейчас. И можно легко предсказать, что будет с нынешней западной цивилизацией, jestli nebude hlubinných reálných změnění. Když se podíváme na to, jak se vyvíje západní civilizace, roste blahobyt, jsme jaksi více pečliví, třeba chováme se navzájem velice slušně, více se usmíváme, dodržujeme základní hygienické požadavky, takže dá se říci, že ta morálka roste, ale zároveň mravnost bohužel upadá a láska odchází z této společnosti. Rodiny se rozpadají, láska k dětem a k sobě taky bohužel odchází z člověka. To znamená, že pozorujeme jakýsi paradox, že ta duše je na ústupu, nebo spíše pozornost k té duši, ale zároveň žijeme v zdanlivém blahobytu. Ježíš Kristus kdysi říkal, že nestačí jenom dodržovat všechna pravidla, že pravidelně navštěvovat chrám, modlit se podle těch předpisů, že pokud schází ta láska v duši, že ta společnost je odsouzena k neúspěchu. A to se taky stalo, když Izrael vlastně utrpěl obrovskou zkazu. A já se domnívám, že tato předpověď se může týkat i naší společnosti, pokud se nic nezmění. Omlouvám se, ale já mám takový pocit podle svého vlastního bytí, podle svého vlastního života, kdy přichází mnoho lidí do divadla hledajících. Obklopuje mě mnoho rodin a mnoho dětí, kteří jsou otevření, kteří jsou vnímaví, kteří jsou lační a toužící po informacích, které přesahují standardní informace. Jsou lační hledat lásku ke Kristu, chtějí a touží hledat a žít smysluplný život. Já teda vnímám obrovské světlo a obrovský rozkvět kolem sebe, i když si samozřejmě zároveň uvědomuji z globálního a z širšího hlediska vaše vnímání světa. Ale chtěla bych se zeptat, když bychom teda hovoříte o Ježíši Kristu, hovoříte o chrámech a na samém počátku jste řekl, že církev je ve velmi špatném stavu. Jestliže Ježíš Kristus řekl, abychom chodili do chrámu a tam vlastně kultivovali svoji duši a svého ducha a přitom zároveň je církev ve stavu, v jakém se nachází, tak kde vidíte východisko? Я, конечно же, хотела бы отреагировать на ваши слова, потому что я сейчас, так скажем, оглядываюсь назад и анализирую тот опыт, с которым я сталкиваюсь буквально каждый день, поскольку я работаю в этом театре, и я сталкиваюсь с огромным количеством людей, которые, очевидно, ищут чего-то нового, чего-то более глубокого, они очень открыты, они буквально, так можно сказать, изголодались по душевной любви, они ищут религию, Бога, ищут путь к Иисусу Христу. И можно сказать, что та информация, которая им нужна, она далеко, так скажем, выходит за рамки стандартной информации об эзотерике. И я, например, считаю, что наоборот, люди как-то не стремятся к этому свету, они стремятся к духовному развитию. Хотя, конечно же, я полностью согласна с более широкой перспективой, которую вы только что осветили. И вот вопрос у меня следующий. Вы говорили, как раз приводили пример Иисуса Христа, который обращался к первосвященникам и говорил о храмах. И в начале своего выступления вы также упомянули о том, что в настоящее время религия или церковь в настоящее время находится в достаточно плачевной ситуации. Но для того, чтобы душа очистилась, что для этого все-таки рекомендуется идти в храм, искать там ответы на свои вопросы. И вопрос мой заключается в том, вот при нынешнем состоянии религии и церквей, как вообще совместить эти две вещи, поиск себя и достаточно плачевное состояние религиозных организаций? Когда плачевное состояние присутствует, и это понимают люди, хотят понимать, вот тогда начинается поиск.
Řekl bych to tak, že pokud je ten stav špatný, třeba když mluvíme o té církvi a lidé si to začínají uvědomovat, tak právě to hledání uvnitř sebe proráží tu cestu, která je tolik potřebná. Современная западная цивилизация пока еще отказывается признавать, что она умирает. Так же, как и религия. Bohužel současná západní civilizace nechce uznat, že umírá. A to se taky týká bohužel i náboženství. Искать нужно не в храмах. Христос говорил, Царствие Божие внутри нас есть. Чтобы спастись, нужно ощутить связь с Богом, восстановить ее. A для этого нужно в первую очередь обратиться к своей душе. Já si myslím, že to hledání nemusí probíhat nutně jenom v chrámu. Ježíš Kristus říkal, že ten pravý chrám je uvnitř člověka, že je v duši. A proto, abychom nalézli tu spásu, že skutečně jaksi vykročili tím směrem k té spásě, musíme znovu obnovit to spojení s Bohem a k tomu je zapotřebí odvrátit se dovnitř, spíše k duši. Nynější civilizace umírá potomu, сейчас, že 500-600 let назад začala umírat religie. A současná civilizace skomírá proto, že před 500 nebo 600 lety začala umírat religie, náboženství. Po poводу religie. Chtěl bych vás prosit, co vážnější, duch nebo duše? Co se týče náboženství, mám na vás takový dotaz, co je důležitější, duch nebo duše? Duše. Duša? A proč? Proč? Protože duše je součástí mě samotné a zároveň součástí Boha jako takového, to je to ducha. Потому что душа – это часть меня, одновременно часть Бога, то есть духа. А что такое Святой Дух? Говорят, что Святой Дух, как бы он важнее души. A co je Svatý Duch? Protože se říká, že Duch Svatý je důležitější než duše. Святой Дух исходит из Бога. Что это такое, как вы думаете? Святой Дух похази от Бога, а что си под ним представляете? Když to řeknu úplně dětským způsobem, tak Ducha Svatého vnímám jako vdechnutí Stvořitele jako takového, jako vdechnutí každému jednotlivci, každému z nás. Ну, если я так по-детски немножко постараюсь выразить свои мысли, то мне кажется, что это некий вдох Творца в каждого из нас. Дело в том, что в Библии сказано, Бог есть любовь. Библия říká, že Бог є ласка. Святой Дух исходит из Бога. Святой Дух похазе из Бога. Значит, Святой Дух – это эманация любви. То знамена, что Дух Святый є эманация ласки. Но проблема в том, что полностью любовь тела мы ощутить не можем, как и сознанием, духом. Але проблем спочива в том, же не можем полне внимать ласку поузе телом, небо поузе ведомим. Любовь ощущается полно только душой. А полне поймут ласку может поузе душе. Потому что душа это чувство. Protože duše to jsou pocity. Потому что душа может объединить противоположности, а тело и сознание этого не могут. A duše může pospojit protějšky, ale bohužel vědomí a tělo není schopné, to znamená protějšky, jakési polarity. Поэтому Бог живет только в душе. Он в теле и в сознании жить не может. To znamená, že Bůh žije pouze v duši a nemůže žít pouze v těle nebo ve vědomí, že spočívá jenom tam. И Бога мы познаем только через душу, через наши чувства. A poznáváme Boha taky jenom přes duši. A potom už jde o sознání na úrovni mentalitěta i už na fyzickém úrovni my говорим o pravidlech поведení, morálii a nravnosti. A poté, co si to uvědomíme v duši, to promítáme do třeba, já nevím, různých zvláštností mentality, dejme tomu kulturních osobitostí a vytváříme své třeba mravní hodnoty a tak dále, ale aniž k tomu dojde třeba k tomu vnitřnímu pochopení, tak nemůžeme mluvit o těch dalších věcech. Tak вот, jestli современных священников спросить,
Что важнее, дух или душа? Они отвечают дух. Pokud položíte otázku současnému třeba knězi, co je důležitější, duch nebo duše, řeknou vám, že duch. Почему? Proč? Потому что священники называют себя пастырями, пастухами, а остальных овцами, баранами, которые должны им следовать. А баран никогда не будет на одном уровне с пастухом. Protože se považuje za pastýře a ostatní lidé za ovečky, které mají pastýře nasledovat. A vždycky víte, že je tam rozdíl, propast mezi pastýřem a ovečkami a proto kněz zdůrazňuje ten rozdíl. Tak na úrovni ducha lidé různé. Kdo to umnější, kdo to obrazovanější, kdo to vyšší, kdo to níže. Na úrovni duše my všichni jednakové. Takže pokud se na to podíváme z hlediska ducha, všichni lidé jsou různí, že se líší třeba schopnostmi, talentem a tak dále, ale pokud se na tuto otázku podíváme z hlediska duše, všichni jsme si stejní, že se ničím nelíšíme. A когда člověk duchovnost ставит выше любви, когда он дух ставит выше души, вот тогда и начинаются те проблемы, которым приходит современная цивилизация. Pokud dáme duchovno nad lásku, nad otázkami duše, právě se začneme potýkat s těmi problémy, se kterými se potýkáme v současné době. Когда дух на первом месте, тогда на первом месте мораль. Когда душа на втором месте, тогда на втором месте нравственность. А когда мораль, внешнее поведение выше нравственности, это называется фарисейство, ложь и лицемерие, о чем говорил Христос. Pokud to první místo patří duchu, to znamená, že ta morálka hraje pro nás tu nejdůležitější roli. Tím pádem duše patří pouze druhé místo a mravnost je jaksi méně důležité než morálka. Ale tím pádem se dostáváme do těch starozákonních časů, kdy se říkal o tom, že nejvíce dodržoval zákon, ale láska šla stranou a tím pádem je to jakási přetvářka té právě víry a to určitě není v pořádku, že to pořádě musí být obracené. Jestli nynější farisejstvo je to portrét современné religii, to co hovořit už o světském obществе? Tam podávno идет внутреннее разложение, глубинное, нравственное, при внешних приличиях. Jo, takže a když tento proces pozorujeme v rámci náboženství, právě to pořádí, to obrácené pořádí a to určitou tak jaksi přetvářku, co můžeme říci o současné společnosti, která je jaksi v ještě horším stavu, že pozorujeme rozhodně rozklad, a že lidé prostě se nemají čím řídit, že vychází z vlastně skutečně úplně jako nemravných pozic a já si myslím, že ty dvě věci jsou velmi navzájem spojené. Jestli nauka bude odrýcat dušu, ona umře. Jestli religie zabude o duše, ona bude umírat takže. Co my vidíme? Pokud bude věda zapírat existenci duše, bohužel nemá budoucnost. To samé se týká i náboženství a jsme toho svědky. Христос говорил, а еще по причине нарушения многих законов в людях охладеет любовь. И вот охлаждение любви – это и есть утрата души, утрата понимания того, что душа – это самое главное в нас, что человек – это душа и любовь. Ježíš Kristus říkal, že pokud budeme porušovat zákony, vyhasne v nás láska. A tento proces způsobí to, že zapomínáme na svou vlastní duši. A zase podotýkám, že jsme toho svědky, že lidé zapomínají na to, že ta duše v nich je a žije a v podstatě plane. Tak vot, člověk spasuje to, čím on sebe считає. Jestli člověk считає, že on je to деньги, on bude spasat деньги. Jestli on je to status, on bude umírat ради svého statusu. Если главный смысл жизни человека и его дом, он умрет, спасая горящий дом. Так вот, очень важно, чтобы люди понимали, кто они есть. Если человек – это сознание, homo sapiens, он отречется от любви ради сознания, власти, денег и способностей. Říká se, že zachraňujeme to,
čímž se považujeme, za co se považujeme. Uvedu příklad, že když je pro nás důležitější, jsou pro nás důležitější peníze nebo určitá prestiž nebo třeba nový dům, tak jsme schopni obětovat vlastní život, abychom to zachránili. A v této souvislosti je právě důležité si položit otázku, kdo jsme, kam směřujeme. A pokud klademe vědomí nade vše, přijdeme o lásku a vlastně obětujeme ji vůči třeba penězům nebo dalším vymoženostem tohoto života. V judaismu člověk je tělo, сознание и немножко душа. В иудаизме Бог где-то там, а человек здесь. И он хочет спасти себя. Вот мое реальное я – это мое тело, мои инстинкты. Поэтому в иудаизме практически невозможно сохранить любовь, когда твоей жизни что-то угрожает. Так, что се тиче иудаизму, так внима человека яко тело плюс ведоми плюс троха душе. Бог є нігде tam daleko v oblácích a člověk je zde a je nucen bojovat o přežití. To znamená, že téměř nemožné zachovat tu lásku, protože je pořád zapotřebí jaksi chránit to svoje a člověk jako necítí spojen s tím vnitřkem. Kristus řekl, že my jsme lásku, že my jsme božstvení po své suti. Ježíš Kristus řekl, že jsme láska, a že máme božskou povahu. Что мы дети Божьи. А же сме Божьи дети. И значит, спасать я должен в первую очередь не свой дом, не свои деньги, не своё благополучие, а любовь в душе. То znamená, že nemusím zachraňovat dům třeba nebo peníze, nebo svůj blahobyt, ale především svou duši a to pohodlí tu, jaksi, tu lásku, kterou v tou duši pěstují. I даже если меня убивают, я должен спасать не своё тело, не справедливость, а любовь в душе. Pokud mě někdo chce zabít, tak musím především bránit svou duši a lásku v té duši, nikoli v tělo. Поэтому то, что сказал Христос, является лучшим лекарством для спасения души, потому что душа без любви не живёт. A proto to, co řekl Ježíš, je nejlepším lékem na spásu duše, protože duše nemůže existovat bez lásky. Kristus řekl: "Vy všichni jste děti Boží." A modlitba Otče náš začíná se: "Otec náš." To je, my všichni jeho děti. Bůh v každém z nás. Ježíš říkal, že jsme všichni Božími dětmi a jistě víte, že Otče náš právě začíná to, že Otče náš. Čímž vlastně ta modlitba chce říct, že on je otcem všech nás a že jsme jeho děti. Takže všechno je to potvrzeno. To byl mechanismus spasení civilizace. A to byl určitý mechanismus spásy celé civilizace. Spasení duše a spasení budoucího. Spásy duše a záchrany té budoucnosti, která nás čeká. Posledovatelé Krista řekli, on Bůh, a vy vše i my vše grязní nesovršení lidi. Takže všichni, kdo následovali Ježíši, nebo hodně těch, kteří následovali, řekli, že on je jediný Bůh a všichni ostatní jsou jaksi hříšní, špinaví lidé, kteří nemají naději na spasu přes sebe. I přiblížit se k Bohu soответственно невозможно. A že není souzeno se přiblížit k Bohovi. A jak je zachránit lásku, jestli já je to tylko tělo a instinkty? Nikak. Ale pokud vnímám sebe jako pouhé tělo a souhrn určitých instinktů, nedokážu zachránit duši nebo lásku v té duši. Není tam žádná možnost. Поэтому механизм гибели нынешней цивилизации был заложен давным-давно, еще 2000 лет тому назад. To znamená, že mechanismus zkázy současné civilizace byl vlastně založen nebo spočíval v tom, co se odehrálo ještě před 2000 lety. Prostě тогда людям трудно было и невозможно поверить в то, что каждый из нас может носить Бога в себе, что Царствие Божие внутри нас есть, как говорил Иисус Христос.
Bohužel v této době lidé nedokázali uvěřit v to, že je možné mít Boha uvnitř sebe. Bylo to velice těžké, složité, dokonce nemožné. Ale tak to je a bohužel lidé si to plně neuvědomují. I nynější civilizace либо вернется и примет то, что говорил Иисус Христос, либо погибнет. Других вариантов нет. To znamená, že současnou civilizaci čekají pouze dvě možnosti. Buď se vrátí k tomu, co říkal, prohlašoval Ježíš Kristus, anebo bohužel ji čekají zkáza a já si myslím, že třetí cesta neexistuje. И я думаю, шансы к этому есть, почему? Потому что только Христос говорил о том, что Он вернется. Но все поняли это буквально. Он не может физически вернуться. Что такое, сказать, возвращение Иисуса Христа? Это просто-напросто понимание того, что Он говорил. Já si myslím, že ta první cesta je dosti možná. Dokonce Ježíš říkal, že se jednoho dne vrátí. Bohužel lidé to vnímají, že se vrátí třeba ve fyzickém těle, což samozřejmě není možné, takže chápou to jaksi doslova. A domnívám se, že ten návrat spočívá v tom, že lidé konečně pochopí jeho slova, pochopí to poselství, které přinesl. Чтобы состоялось второе пришествие, люди должны испытать потребность в понимании. A для этого они должны приблизиться к смерти. Вот сейчас эта смерть будет нам ко всем подходить. Aby se to stalo, lidé musí pocítit nutkavou potřebu to pochopit, že skutečně to musí jít na o věc nade vše. A domnívám se, že se to stane tehdy, když se přiblížíme k smrti, a to je to, co se právě děje, takže já si myslím, že máme dobře jaksi vykročeno. Дело в том, что понимание того, что говорил Христос, для многих служителей культа, для священников, это потеря работы или ущемление их прав, или ущемление их статуса, а для многих это важнее жизни. Bohužel, mnozí lidé, kteří pracují v oboru náboženství, knězové a tak dále, bohužel, pokud dojde k tomu právému pochopení těch slov Ježíšových, přijdou nejspíše o práci, přijdou o své postavení, o svou prestiž, dobře si to uvědomují a právě proto se proti tomu staví, tomu procesu, který se teď odehrává ve společnosti. Любая новая информация разрушает старое. Это закон. Закон отрицания, отрицания, единства, борьбы, противоположности. Закон развития. Jakékoliv nové informace vedou k rozkladu starých informací, k tomu, že jsou odburávány, je to jaksi vesmírný zákon, všechno funguje na tomto základě. И всегда старое будет сопротивляться новому. И чем меньше любви, тем жестче и озлобленнее будет сопротивление. A vždycky to staré se bude bránit ve snaze se udržet a čím méně lásky je ve společnosti, tak tím urputnější bude ten boj o přežití ze strany toho starého, ale jak si jeho časy musí někdy pomíjet a musí ustoupit cestu. Поэтому я думаю, священники, представители религий будут насмерть биться, отстаивая своё понимание мира и отрицая новое понимание, и отрицая смысл того, что говорил Христос. Так же, как это было 2000 лет назад. Proto se domnívám, že zástupci různých konfesí budou jaksi velice urputně bojovat o to, aby lidé nepochopili ta slova, Ježíšova slova, která pronesl před 2000 lety. To znamená, že zůstane ještě nějakou chvíli nepochopen, jak byl nepochopen v té době, kdy žil. Jestli oni pobědět, civilizace pogibne. Pokud ty zástupci těch konfesí vyhrají, civilizace zahyne. Vše zákonoměrné. Všechno je to opodstatněné. Na soudě to, o čem говорил Иисус Христос, понимание должно прийти, и люди к нему стремятся. А там, где есть потребность, там обычно и появляется результат. Ježíš Kristus říkal, že pochopit to je velmi důležité, ale je to podmíněno tou snahou ze strany člověka skutečně to pojmout, skutečně to procítit. A vidím tu snahu, ta skutečně existuje v současné společnosti a domnívám se, že ta snaha určitě přinese výsledky. Сейчас много появляется людей, которые пытаются переосмыслить
не просто головой, а душой переосмыслить тот багаж знаний, который у нас есть, и понять, в чем смысл религии и в первую очередь христианства. И я думаю, их усилия даром не пропадут. Znám hodně lidí, kteří se snaží zase přehodnotit celou tu, dá se říci, várku různých vědomostí, ale jdou nikoliv přes hlavu, ale spíše přes duši a zabývají se nejen otázkami vědy, ale spíše to náboženství. Takže řeší, v čem spočívá ten hluboký smysl toho náboženství, význam, a především se jedná o křesťanství. Já jsem nesmírně vděčná za vaše slova. Vlastně už tu budoucnost vidím velmi hezky. Já jsem благодарна za vaše slova. Na samém děle já už даже радужно воспринимаю будущее, которое нас ждет. Ale tak, jak vlastně mluvím se svými přáteli a lidmi, kteří mě obklopují, tak vnímám ten největší rozpor návratu vlastně a odkazu lásky Krista, kterou nám Bůh skrze něho poslal, tak vnímám právě v tom obrovském nánosu za ta mnoha století, která nastala těma obrovskýma utrpeníma ve jménu Ježíše Krista. A tento mrak je natolik kolem lidí, že se jim velmi těžko hledá ta čistá esence Kristovy lásky, skrz to utrpení, které právě ve jménu Ježíše Krista se po mnoho století dělá. Já dostatečně mnoho общаюсь se svými друзьями na duchovní témy i přišla k vývodu, že существує nějaký takový камень преткновения, что касается той миссии, которую пришел осуществить Иисус Христос. Дело в том, что за многие сотни лет накопился такой осадок, очень закостенелый, и этот осадок заключается во всех тех очень печальных событиях, связанных с именем Церкви, с тем, что какие вещи творились с именем Иисуса Христа на устах, достаточно жестокие вещи. И это некая туча, которая нависла над всем человечеством. И мне кажется, что достаточно тяжело в настоящее время продраться, так скажем, сквозь эту тучу, сквозь эту гущу непроходимую для того, чтобы наконец-то узреть вот эту вот чистую субстанцию учения Иисуса Христа. Я думаю, это не так. Я то внимаю троху инак. Все очень просто и легко. Всехно и велице еднодухе. Когда человек не видит маяка, очень тяжело идти, но когда маяк есть, тогда проблем нет. Засе де о тен маяк. Покуд его види, jde se mu snadno. Pokud ho nevnímá, bude takhle bloudit. Nužno prostě osoznat několik prostých momentů. Je potřeba si uvědomit několik zásadních otázek. Во-первых, вот эти все факты насилия, жестокости, разложения нравственного, это очень хорошо. Především musím říci, že různé ty jaksi záznamy o tom násilí a úpadku mravnosti a tak dále, různých těch docela nepříjemných věcí, je to dobré. Je to takže хорошо, как болезнь. Иногда неизлечимая, иногда смертельная. Říkám tomu, že je to dobré, protože vidím určitou analogii v nemoci. Občas je ta nemoc nevylečitelná, občas je vylečitelná, ale její přítomnost je již dobrým znakem. Если человек утратил любовь, он заболевает. И это очень хорошо. Если человеку, который утратил любовь, не болеет, у него хорошее здоровье, вот это катастрофа. Pokud člověk přišel o lásku a onemocnil, já si myslím, že je to velmi dobré, velmi dobře. Ale pokud tu lásku nemá a zároveň má pevné zdraví, domnívám se, že je to velmi špatné. Все то, что вы перечислили, это тяжелая болезнь, которая может привести к смерти. Všechno to, co jste vyjmenovala, to jsou právě ty těžké nemoci, které můžou způsobit smrt. I сейчас многие говорят о том, что христианство умирает. A teď se mluví o tom, že křesťanství skomírá. Маленький нюанс. Jedna poznámka na okraj. Христианство никогда не умирало. Křesťanství nikdy neumíralo. И христианства последние 2000 лет просто не было. Protože za poslední 2000 let jednoduše neexistovalo. Protože нынешнее православие, католичество и протестанство это только интерпретация того, что говорил Христос.
Но это далеко не христианство, потому что православие говорит о Христе, но не говорит о том, чему он учил. И то же самое католичество и протестантство. Různé ty směry, jako třeba pravoslavný směr nebo katolický směr, nejsou to právě křesťanství, protože nabízí pouze výklad Ježíšova učení. Je to jakási pouhá interpretace. Dejme tomu, když se podíváme na to pravoslaví, tak samozřejmě se tam mluví o Ježíšovi Kristovi, ale mluví se o něm, nikoliv o tom, čemu učil během svého života. Jistinné křesťanství tylko v Biblii. A pravé křesťanství spočívá pouze v Biblii. Pravoslavie, které раньше bylo, охватывало всю Европу и Византию, это искаженное христианство. A co se týče třeba pravoslaví, které kdysi pánovalo v celé Evropě a v Byzanci, je to, není to pravé křesťanství, je to jakási pouhá imitace. Православие – это попытка понять то, чему учил Христос через апостолов. Это апостольская версия, и не больше. Православие – это каким-то покусом понять слова Ježíšova через учедники. Так что это только учедническая версия, учеднический модель. Католичество – это результат деградации православия. A co se týče katolické větve, tak je to výsledek degradace, rozkladu pravoslaví. A protestantství je to rezultat degradace katolicismu. Já obvykle tak mluvím na seminárech. A co se týče protestantské víry, tak to můžeme právě usoustažnit tomu, k té katolické víře. Proto křesťanství neumírá. Proto křesťanství neumírá, neskomírá. Bolejí a umírají jeho zkažené verze. Jsou nemocní a jsou těsně před smrtí jeho nepravé verze. A вот истинное христианство, я думаю, скоро будет понято и придет. A domnívám se, že právě křesťanství brzy bude pochopeno a skutečně přijde do té společnosti. Это то, что у нас говорится, нужно отделять зерна от плевел. Нужно понимать, что нынешние религии по сути христианству имеют мало отношения. Že musíme všechno uvést na pravou míru a říci si, že současné křesťanství nemá moc společného se skutečným náboženstvím. Protože všechny nynější religie čtvrtě oddělují člověka od Tvůrce, od Boha. I značí oddělují od lásky, protože Bůh je lásky. A uvedu jednoduchý příklad. Všechna náboženství razantně oddělují člověka od Boha. To znamená, že ho odděluje od té duševní lásky. A tím pádem to není v pořádku. A Христос сказал: вы внутри божественны, а снаружи вы несовершенны, вы с недостатками, вы слабые люди, но в вас соединяется и высшее, и внешнее несовершенное. Ježíš Kristus říkal, že jste božští uvnitř, nejste dokonali zevnějšku, ale ten celek, ten jednotlivec se skládá z několika těch vrstev a jak si jste ucelené. A когда я знаю, что я есть любовь, я никогда от нее не откажусь. A když už vím, že jsem láska, nikdy se jí nezřeknu. Когда я знаю, что я есть душа, я смогу справиться со своими инстинктами. Když vím, že jsem duše, může potlačit své instinkty. А сейчас западная цивилизация поклоняется инстинктам, сексу и насилию, потому что она забыла о душе. A teď západní civilizace dělá Boha z instinktu, to znamená násilí a sex, jenom proto, že zapomněla na tu duši, kterou má. A zapomněla na duši, protože začala o ní zapomínat religii ještě několik stovek let nazad. Ale není to proces, který nastal takhle jako okamžitě, nečekaně. Trvalo to stovky let, začalo to, jak jsme již říkali, před mnoha sty lety a dospěli jsme k tomu, k čemu jsme dospěli teď. Kristus говорил: "Царство моё не от мира сего". Это означает, главная цель выходит за пределы инстинкта, выходит за пределы этого мира. А у нынешней религии главная цель и главное царство – этот мир. Религия стала превращаться в коммерческую корпоративную структуру, и это всем видно, и это все понимают. Ježíš Kristus říkal, že království, jeho království
nenalezneme v tomto světě, v tomto, vlastně v tom světě, kde žijeme. To znamená, že ten cíl leží někde mimo hranice toho světa. Ale bohužel současné náboženství zhledá ty nejlepší, jaksi ty nejvytuženější cíle v tomto světě a jsme svědky toho, že do náboženství pronikají různé obchodní praktiky a taktiky a že určitě nesleduje to, co nikdy prohlásil Ježíš Kristus. Religie staly brandem, který prodává se vše hůře. Je to určitý brand, který se stále hůř prodává. No, to tože zákonoměrné. Ale je to všechno zákonitý. Poznání jde i v tom čísle через заблуждение. Protože čím víc chyb děláme, třeba jsme třeba čím víc jsme na omylu, tak tím lépe poznáváme svět. Jestli člověk nezabluždается и не болеет, то у него нет желания познать истину. Pokud člověk je zdravý a domnívá se, že je jako že není na omylu, nemá touhu poznat tu pravdu. А когда человек умирает, у него очень большое желание познать истину. A těsně před smrtí najednou, samozřejmě všichni chceme vědět, jak to ve skutečnosti je. Он знает, что деньги, секс, благополучие, его жизнь, все это ему уже не пригодится. И тогда он невольно начинает думать о душе и о любви. Je na tom lůžku, jak si říká, že peníze, sex, blahobyt, různé vymoženosti už mu budou k ničemu a začíná si klást otázky, čím vlastně je, co si může vzít s sebou. Tak вот у нас скоро у всех, вероятно, появится достаточно сильное желание познать истину. A právě proto se domnívám, že časem všichni dostaneme tu nesmírnou chuť pochopit, co je ta pravda. Христос об этом и говорил. Будут землетрясения, будут болезни. Одного в поле возьмут, второй останется. Но я думаю, что все это логично. Ježíš Kristus také předpovídal, že přijdou zemětřesení, že přijdou nemoci, epidemie a někteří budou muset odejít z tohoto světa, někteří zůstanou. Je to všechno zákonité a my jsme toho svědky a všechno to funguje, to, co říkal, co prohlásil. Je to důstojné a spravedlivé. A jaký je pan Lazarev? Vystoupil jste už ze své vlastní karmy? Да, все это звучит очень достойно и справедливо. И логично. И у меня вопрос к вам, лично к вам. Вы уже освободились от кругов кармы своей собственной? Дело в том, что человек всегда мечтал о халяве. Он мечтал избежать трудностей и находиться в раю. На Востоке это выглядело как избавление от кармы. Никогда мы от кармы не избавимся. И это счастье. Bohužel lidem je příznačné takové, jaksi taková touha něco mít zadarmo. Něco prostě získat, aniž bychom na to měli, třeba když popisujeme u zkoušek. A já se domnívám, že my jsme se vždycky chtěli vysvobodit z těch problémů a rovnou se dostat do raje. A třeba na východě se tomu říká právě zbavit se karmy, mít to úplně vyřešené. Já se domnívám, že to není možné. Nikdy se toho nezbavíme, je to vždycky s námi, zůstane s námi a je to velké štěstí. Нет и не будет вечных грешников и вечно счастливых тех, кто убежал и пребывает в счастье. Nikdy nepotkáme věčného hříšníka nebo někoho, kdo je neustále 24 hodin šťastný. To neexistuje, to jsou extrémy, které nejsou života schopny. Na tonkém pláně my vše jediné. My vše vycházíme z Boha, my vše měníme, my vše vrátíme k Bohu. Proto nebude tam ani dobrých, ani horších. Vměstě vyšli, vměstě vrátíme. V jemném plánu jsme všichni jednotní, všichni jsme vyšli od Boha, nějak se tady měnili a pak se zase k Bohovi vrátíme. Takže je tam všechno jedno, všechno je to samé. Поэтому лидеры должны не убежать вперед и спрятаться в раю, а должны помогать всем остальным. To znamená, že ti, kteří vedou tu společnost, jejich cíl nespočívá v tom, jak si všechno co nejrychleji vyřešit a schovat se v raji, ale vést tu společnost dál, pomáhat těm ostatním, inspirovat je
a kráčet s nimi. Kdo chce spřátat se v nirváně, toho posadí samé chudší místo, aby on závisel od druhých a pomagal jim. Ti, kteří chtějí ocitnout se v nirváně a jak se tam v té nirváně schovat, domnívám se, že je pro ně připravené nějaké místečko, kde budou nuceni pomáhat ostatním a jak si sloužit jim. Pane Lazáreve, já mám ještě tolik otázek, které bych vám chtěla dát, ale čas není nekonečný, ani naše vysílání. A tak jsem vlastně sama překvapená, že jsme hovořili na otázky, které se týkají především, jak pojmout smysl našeho života a ve jménu koho a jak na to. Vlastně jsme se příliš nedotkli karmy jako takové, ale možná právě proto jste tady, aby ti, kteří mají hovořit a léčit svoji karmu pomocí vás, přišli na vaše setkání. A tak já vám mnohokrát děkuju za to, že jsme spolu mohli strávit tak krásné chvíle. Спасибо вам. Спасибо. Я хочу вас поблагодарить за столь развернутые ответы. И, конечно же, у меня еще миллион вопросов, но, к сожалению, время заставляет нас несколько ужаться. И я очень рада, что мы коснулись многих вещей относительно смысла жизни. Возможно, мы так много не говорили о карме, как мне бы, может быть, изначально этого хотелось, но я думаю, что всего есть свой смысл, и, наверное, вы как раз расскажете об этом в более развернутом виде в ходе своих семинаров, в ходе своих бесед. Поэтому я безмерно вам благодарна. Спасибо вам за плодотворную дискуссию. Ну и ваше обаяние и ваша искренность помогали мне отвечать, так что спасибо также. Byla jste velice upřímná, velice milá a to mi hodně pomohlo, abych se otevřel a odpověděl co nejpřesněji na vaše otázky. Moc krát vám děkuji.